Tomáše Kostku s jeho nádhernou Škodou Fabii R5 se spolujezdcem Laďou Kučerou. Tady dneska moc vítáme. Mají nějaké 3-4 minutky do startu, v tuhle chvíli otevřené dveře, gumy zahřáty na maximum. Tady ten přejezd od servisu není moc dlouhý, tak musí žavit. Z těch 9 odjetých ročníků, tak 5. vítězství, což je jako solidní výkon. A myslím si, že Tomáši Kostkovi i jeho spolujezdci všichni přejeme všechno nej. Máme startovní pokyn. Teď už můžete jedině fandit a je to všechno na vás. Teď uvidíte tu největší závodní show. Viděli jste ty, nebo slyšeli jste ty rozdíly? Čtyřnásobný vítěz v tuto chvíli Tomáš Kostka, Láďa Kučera, Škoda Fabia R5 jsou v trati. Slyšeli jste ty rozdíly? Tomáš Kostka, který si přijel po roce, jak sám řekl ráno, takhle při benzince, kdy doplňovali síly, řekl, že určitě přijel za závodě a na druhém místě výborně jedoucí ztrácí na Tomáše Kostku pouze 4 vteřiny, 1 desetinu. Já si myslím, že tady je... vítězi Tomáš Odložilík.